Dobrý den, milí televizní diváci. Začíná aktuální zpravodajství Dačické televize, takže vás v následujících minutách čekají zajímavosti i tipy od Moravské Die. Dvouměsíční práce v prostředním Vydří jsou hotové a výsledkem jsou nové povrchy komunikací na návsi této místní části. Investiční akce vyšla město zhruba na 600 tisíc korun. Silnice v prostředním Vydří ale nejsou jediné, které se do konce roku dočkají vylepšení. Špatné silnice dlouho trápily obyvatele prostředního Vydří, ale také řidiče, kteří potřebovali zajíždět na náves této místní části města. Nevyhovující stav je ale už minulostí a prostřední Vydří se teď může pochlubit z brusu novými komunikacemi. Město Dačice spravuje celou soustavu místních komunikací a některých účelových komunikací a samozřejmě se snažíme o ně pečovat tak, aby mohly plně plnit svoji funkci. A proto jsem ráda, že jsme v letošním roce vlastně vyčlenili finanční prostředky na opravu komunikace návesní v místní části prostřední Vydří. Ze svého rozpočtu vynaložili Dačice na investici cca 600 tisíc korun včetně DPH a práce ve prostředním Vydří trvaly od září až do konce října. Ta oprava návesních komunikací spočívá v opravu krytu vozovky z asfaltobetonu, kdy jsme vlastně veškeré ty místní komunikace opatřili, dalo by se říct, novým kobercem. Komunikace v místní části ale nebyly jediné, které město na podzim nechává opravit. Od půlky října se novými povrchy může pochlubit lokalita na Peráčku a zhotovitel prací v prostředním Vydří v současné době rekonstruuje ještě Mládežnickou ulici přímo v Dačicích. Aktuálně probíhá souběžně s touto stavbou oprava komunikací v Mládežnické ulici v Dačicích, kde přistoupíme jednak teda k opravě povrchu vozovky, ale také k opravě chodníku a výměně veřejné osvětlení. Stavební práce v Mládežnické ulici budou hotové nejpozději do konce listopadu. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Zdravé město Dačice ve spolupráci se Státním fondem životního prostředí chystá na 15. listopadu konferenci o vodě ve městech a okolních krajinách. Zájemce o téma čeká 8 odborných příspěvků. Město Dačice pořádá v rámci projektu udržitelného rozvoje v Dačicích, konferenci Voda ve městě a v okolní krajině. Konference je veřejně přístupná a bude se teda, jak už bylo je v názvu, věnovat tématům vody ve městě, jejich zadržení, vlivu, příznivého vlivu zadržení vody ve městě a potom druhá část té konference se bude věnovat vlastně rybničním ekosystémům. Konference nám pomáhá spolupořádat obecně prospěšná společnost Enky z Třeboně v čele s docentem Pokorným a budou zde hovořit odborníci z mnoha vysokých škol České republiky a další vědečtí pracovníci. Konference se koná 15. listopadu od 9 hodin v sále kulturního domu Beseda a přihlášky přijímá město Dačice. Údaje jsou uvedené na pozvánce, která bude přílohou vašeho vysílání. Dačice mapují vlastní podzemí. Archeologické sondy se snaží určit polohu i hloubku sklepů, které ve městě vznikaly už od pozdního středověku. Mapa podzemních prostor bude užitečná jednak z historického hlediska, ale také kvůli eventuálním rekonstrukcím a stavbám. Kus historie města se nachází pod zemí, konkrétně v sérii sklepů pod většinou původních domů a také pod veřejným prostranstvím. Třeba vůbec nejstarší sklepy se nachází za mnou u kostela svatého Vavřince, vedou až 7 metrů pod zem a lidé je tu hloubili už někdy mezi 14. a 15. stoletím. Bohužel řada těch dutin už dneska je buď tedy historicky už zavalená, jo, anebo teda při opravě vozové, kdy se vlastně nakoply ty vrchlíky těch nejmladších částí, nejmladších sklepů, tak se stávalo, že se to zalilo třeba betonem, jo, a zůstalo tam jen ten betonový špunt. Jo. Původní zasypané prostory se v současné době snaží znovu objevit archeologové, kteří ve městě navazují na práce z 90. let. Archeologové, kteří jsou vybaveni poměrně slušnou technikou, prozkoumávají jednotlivé objekty pod
tam, kam se dostanou, to znamená jak pod veřejnýma budovama, tak pod veřejným prostorem nebo soukromýma budovama. S tím, že tam, kde by eventuálně předpokládali nějakou odbočku nebo nějakou návaznost, tak potom tam vlastně udělají navrtávku, spustí tam skener a s kamerou. A ten skener s kamerou jim buď ozřejmí jim ten prostor, jestli pokračuje nebo ne. Archeologové se už do řady sklepů podívali v září a o zpřístupnění dalších prostor budou občany žádat v listopadu anebo v prosinci. Výstupem jejich bádání bude potom podrobná digitální mapa, s níž by mohly být hotovy už v příštím roce. Vyhotovení toho průzkumu má dva aspekty. Jeden aspekt je technický, to znamená, že bychom mohli eventuálně využít některé partie těch nálezů, až bychom je našli, k tomu, aby jsme eventuálně odvodnili třeba prameniště od kostela svatého Vavřince směrem do Die. Druhá věc technického rázu je taková, že potřebujeme vědět, kde a jaké objekty se nacházejí, v jakých výškách. Mapa dačického podzemí bude užitečná třeba ještě při možném kladení inženýrských sítí anebo u tvorby infrastruktur. Vedle technických věcí má průzkum také historický přínos. Mapování sklepů totiž dovede leco zříct o tom, jak se Dačice jako město vyvíjely v čase. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Organizátoři kulturního i sportovního dění ve městě mají pořád ještě možnost propagovat se v chystaném kalendáři akcí na rok 2017. Potřebné údaje sbírá radniční odbor kultury a cestovního ruchu až do 15. listopadu. Dačice v současné době finišují s přípravou tištěného kalendáře kulturních událostí na rok 2017. V materiálu se rok co rok vedle akcí pořádaných přímo městem objevují také typy od zájmových spolků, podnikatelů a dalších pořadatelů, a to v nemalé míře. Většinovou část možná tvoří akce, které se nám od toho kalendáře akci zbíhají od pořadatelů, jako jsou Teje, Centropen, Mažoretky, Divadelní, Spolektil a vlastně od všech ostatních lidí, kteří něco pořádají pro veřejnost. Velká nabídka bývá z katolického domu, ze základní umělecké školy a nerada bych někoho vynechala. V kalendáři na rok 2017 mohou své kulturní, společenské i sportovní akce prezentovat zadarmo i všichni ostatní. Důležité je poslat název akce, její datum a kontakt na pořadatele na mailovou adresu kultura@dačice.cz. Informace zpracujeme a zase na přelomu roku vyjde tištěný kalendář akcí, který potom slouží k propagaci na veletrzích cestovního ruchu na infocentru. Všechny údaje, které se nám sejdou, potom dáváme automaticky na webové stránky města a pracujeme s nima při další propagaci na Facebooku, na webu a tak dále. Dačická radnice sbírá informace do tištěného kalendáře nejpozději do 15. listopadu. Organizátoři akcí, kteří budou chtít svoje typy propagovat po termínu, se mohou na odbor kultury a cestovního ruchu obrátit i tak a město jim umožní další formy propagace. A samozřejmě v průběhu roku kdykoliv nám pořadatelé můžou zaslat buď to aktualizaci těch údajů nebo údaje úplně nové a na infocentru je vkládáme do kalendáře akcí na webu a probíhá hlášení městským úřadem. Na Facebooku máme na infocentru svůj vlastně kanál informační. Dostává se to do Dačické televize, do kalendáře akcí, takže ta povědomost a propagace je vedená tak, aby se dostala vlastně ke všem příjemcům té informace. Tištěný kalendář akcí vyjde začátkem příštího roku v nákladu 5000 kusů, což obvykle stačí jak pro potřeby dačického íčka a jeho návštěvníků, tak pro prezentaci města na veletrzích cestovního ruchu. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Vyprázdnit svoje skříně nebo si naopak něco užitečného koupit mohli obyvatelé Dačic díky další zimní burze, kterou pro ně připravil Katolický dům. Ten burzy pořádá už několik let a kromě spokojených prodejců i kupujících pomáhá celá akce také místní charitě. Zbavit se nepotřebných věcí, které by ale zároveň mohly přijít vhod někomu dalšímu, ale taky udělat dobrou věc, tak tomu všemu posloužil ke konci října Katolický dům, který svoje prostory propůjčil už tradičnímu zimnímu bazaru. Je to burza spotřebního zboží. Dříve se to jmenovalo Blešák, takže už myslím, že po čtvrté nebo po páté se to koná. Spolek Katolického domu pořádá burzu v Dačicích pravidelně dvakrát do roka, vždycky na jaře a na podzim, a pokaždé si většina zboží svého kupce najde.
Je to takový různorodý podle těch nakupujících. Teďka před zimou, myslím, že kdo tady měl na prodej brusle, tak ty se třeba prodali, nebo tu zimní výbavu pro děti, kombinézy a nějaký zimní oblečení. Potom možná takový to miminčí oblečení, toho je asi na trhu tolik, že toho se až tolik třeba neprodalo. No, já jsem tady asi po třetí letos, myslím už, a nabízíme tak všechno možné oblečení, nějaký hrnečky, skleničky, všechno možné, jo. A jaké zboží se prodává nejvíce? Nejvíc asi ty hrnečky, skleničky, náušnice. Převážně na kluka do velikosti asi 2 let, tak nějak mix. Máme toho doma, kupí se to, potřebujeme nové věci a už nemáme kam dávat ty malý, takže je toho moc už doma. Vedle kupujících, kteří do katolického domu chodili po celé dopoledne, pomohla burza jako obvykle i potřebným lidem. Zboží, co se neprodá, poskytne katolický dům charitě, konkrétně šatníku v Antonínské ulici, kde si mohou zájemci všechny věci rozebrat. Z Dačic Andrea Poláková a Ondřej Alexandr, Kronika. A u katolického domu ještě chvíli zůstaneme. Místní spolek si totiž na 2. listopadový týden připravil další 2 akce. Přednášce o prevenci rakoviny 10. listopadu bude následovat stará akce s novým názvem, kterou si všichni mohou užít hned 2 dny na to. Rodinné centrum Křižovatka srdečně zve všechny ženy na multimediální prezentaci o prevenci rakoviny prsu. Přednášet budou lektorky z Mama Help z Českých Budějovic a jsou to vyléčené pacientky, takže určitě mají co říct i ze své vlastní zkušenosti. A vlastně návštěvnice budou mít možnost si vyzkoušet na fantomovém modelu samovyšetření prsu, dozví se o výskytu a o různých dalších otázkách, které je zajímají o rakovině prsu. Ještě srdečně zveme na akci, která navazuje na již tradiční štrůdlování, které bylo v minulých letech, ale letos jsme trošku rozšířili téma, takže tématem jsou jablka obecně, proto jsme to přejmenovali na jablkobraní, které se bude konat v sobotu 12. listopadu od 16 hodin v katolickém domě. A chceme pozvat všechny, kteří mají rádi dobré jídlo z jablek, a nebo vyzvat i ty, kteří by chtěli něco svého předvést. Takže vlastně, kdo by chtěl něco upíct, uvařit, bylo by to z jablek, tak to může donést před samotným zahájením někdy mezi 3. a 3:15. Bude teda soutěž o nejlepší výrobek, potom tam budou nějaké soutěže pro děti, bude nám hrát country folková skupina Karolína a bude určitě i zajímavý program, budete moc ochutnat ty výrobky, takže se na všechny těšíme. Výsledek ryzího fotografického řemesla je v těchto dnech k prohlédnutí ve výstavní hale na Starém zámku. Právě sem přivezl svoji práci umělecký fotograf a vysokoškolský pedagog Rudolf Prekop. Starý zámek v Dačicích zve v současné době všechny k prohlédnutí sbírky černobílých fotografií. Vystavené snímky vznikaly pod rukama pražského umělce Rudolfa Prekopa. Rudo Prekop patří mezi absolutní špičku československé fotografie. Říkám československé, protože Rudo Prekop se narodil v roce 1959 v Košicích, ale působí jako pedagog, vlastně vedoucí ateliéru fotografie v Praze na FAMU. Vystaveným fotkám je vlastní čistota obrazu, jednoduchá kompozice a jsou prosté rušivých prvků. Všechny exponáty jsou navíc zpracované klasickou fotografickou cestou. Nejedná se o tisky, ale o autorské zvětšeniny. Hlavním tématem výstavy a vlastně i většiny fotek je světlo. Tak jako je předmětem, objektem, sochaře, třeba hlína, kámen, tak pro fotografa je hlavním tím tvůrčím nástrojem nebo tím jeho objektem světlo. Tady tyto fotografie vyjadřují světlo. Výstava divákovi nabízí celkem 2 tematické okruhy. Jednak jde o klasická zátiší. Na dalších snímcích potom Prekop zkusil vyjádřit světlo samo o sobě jako objekt. On vlastně fotil roli, kterou jednou dával proti světlu, podruhý proti tmě. Zevnitř tu roli. Tam byl vložený objektiv fotoaparátu a ono to vytvářelo tyto zajímavé obrazy. A vlastně to nám ukazuje, co to světlo nám, jak se nám vlastně světlo samo o sobě zhmotňuje.
Fotografická výstava s trefným názvem Objekt světlo zátiší zůstane tady na Starém zámku až do konce ledna příštího roku. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Výstava fotografií uzavřela tyto dačické zprávy. Díky za váš čas a budu se těšit, až se na obrazovkách naší televize uvidíme příště.
Zjistěte, kolik kvalitních potravin je ve vašem okolí. Vyzkoušejte aplikaci farmanadlani.cz. Stačí si pouze stáhnout do svého telefonu aplikaci Farma na dlani a jedním kliknutím budeš vědět o každém včelaři, vinaři nebo například pekaři v okolí. A to díky mapám, široké databázi prvovýrobců v nich uvedených a přesnému určení tvé polohy. farmanadlani.cz. Síť lokálních prodejců potravin.
Takže maminka se podepíše. Musím do psa. Tačínek. Děkuji. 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 Děkuji.
Thank you.
potřeboval bych se s tebou rozvést. Nebreč. Já nebrečím. Ty vole, ona pak nebreč. Ty jsi hustá teda. Jsi všichni vážně jistá, že se chceš postavit na vlastní nohy? Jo. Vy musíte být naše nová paní učitelka. Ano. A je ten domek se zahrádkou? No tak taková zahrádka tam vlastně taky je. Děláte se legraci? Náš hrobník si na vás moc těší. Nazdar! Jak to, že je to ženská? Já s ženskou bydlet nebudu. Tak, a to je vaše království. Je to poměrně chladno. To je kvůli mrtvolám, aby se nekazili a nesmrděli. On pije? Kdypak, on jen tak pečlivě třídí odpad. To je takový samorost. Ah! Jo. Dárek od spolubydlícího, tak jsem to nečekal. No. Počkej, ty už tam máš nějakýho chlapa, jo? Zdravej, solný chlap, to je požehnání kdekoliv. Požehnání? Už si ho prohlídni pořádně. No? Hrubián, nevíc je to delikvent, trestanej, několika násobně. Tak, jdeme na to, ne? Čekla jsem svíknout úplně. Kocovej? Jo. A proč? Teď volám jenom tu ruku. Pokud ženy žijí o 7 let déle než muži, musí to mít důvod. Furt zdrhal na kole. Baba ho skáněla po celém okrese. Se tváříte? Jako na funuse. Chlapi vůbec netuší, proč jsou na světě. A my jsme tu od toho, abychom jim to vysvětlili. Hezky jsme se spolu měli. Tak a ještě Pepa. Tady pro tvoje dobro. Ano, ano. Všechno je pro naše dobro. Praktické věci by chlapi vůbec neměli řešit. A proč? Protože na to mají nás. Vy furt píšete o krizi, jako tohle je krize. Krávy jsou krize. Maminka ti obětovala celý svůj život, tak teď jenom chce, aby si poslouchal. Oli, tam stádo. Moje stádo. To jsme děláš schválně. To je moje žena. Zvykněte si na ní. Chcela jsem vám urobit čaj s rumem, ale nikdy jsem nenašla čaj. Já jsem Julia. Jan. Ahoj. Rozvod? To by nepřežila. Takže mít manžela v blázinci je pro ní lepší. Jo, to se stává i v lepších rodinách. Já opravdu kastrace nedělám. Ale nechápu, proč? Z přesvědčení. Žiju v nedobytným bunkru pod zemí? Protože před mýma dveřma číhá strašný nebezpečí. Jménem Poppy. A 5, 6, 7, 8! Pojďte s námi! Poppy je královna trolů. Nemůže za to, že je pořád tak střeštěně veselá. Nikdy se totiž nesetkala s problémem. Až doteď. Dáte si? Větví kůpravy nás napadla Birginka. Birginka. Všechny unesla. Tati! Jaký máš plán? Všechny zachránit a vrátit se domů. Chceš je zachránit vystřihovánkou? Hezká smeč, Větvíku. I got this feeling inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on. I got that sunshine in my pocket. Got that good soul in my feet. Feel that hot blood. Nastav pěs. Řadící páka. I can't stop.
nemocíš. Trollové od studia DreamWorks. Thank you.
Dačické muzeum představuje v těchto dnech práci místního pedagoga a výtvarníka Jiřího Albrechta. Stěny galerijních místností zdobí na 300 jeho originálních kreseb a obrazů. Všechna díla posloužila původně jako ilustrace Albrechtových tří knížek, kreslířovy typy na výlety, obrázky z jeho západní Moravy a Poslouchej, v dálce už píská lokálka. Publikace se věnují historii Dačic a okolí a také zajímavým místům České Kanady. Náměty obrazů tak jistě poznají všichni, kteří ve městě žijí, anebo sem rádi jezdí právě na výlety. Díla Jiřího Albrechta zůstanou v muzeu k prohlédnutí až do 20. listopadu. Krátkou prezentaci obrazů a kreseb si ale můžete prohlédnout už za malou chvíli na obrazovkách Dačické televize. Přeji pěknou podívanou.